Nasrali pána, nasrali. No, nasrali pána. Takže nejsem za tulipána, nebo nejsem na tulipána. Takže, jak jsem říkal lidi, prostě v Indii se třeba rozvíjí to, že, jako, že se mají lidi rozmnožovat jako do postihu, jako do postižených a že to je dár a kde si co si. A to je přesně to, co jsem se vám snažil jako celou dobu vysvětlit, že zrůdy a svině a zmrdi rozmnožujou idiotstvo, kterýmu pak vládnou, protože pak to všechno zvládnou. Protože zmrdi se strašně moc bojejí prostě konkurence, která je chytrá a která není zvrhlá. Prostě pro takovýhle zmrdy to je obrovský, obrovský, obrovský nebezpečí a proto máme na planetě takhle brutální válku. A ono dalo by se říct, že Indie nám tady vykřikuje do světa prostě ty svý bláboly a žvásty a že spousta těch zmrdů tady v Čechách prostě ty bláboly jako předkládá a to tady dokládá. Každý druhý o tom vykládá. Prostě, takže, jak jsem to říkal lidi, prostě všechny zhoavit, všem vyrobit z dětí idioty, prostě všem udělat operace mozku, všechny zadrogovat, udělat jim zákroky, který je po inteligenční stránce omezej. Prostě opravdu takovýhle zmrdy tady máme a s takovýhlema zmrdama se vypořádáme.